Právě se seznamujeme s výsledky již 7. ročníku soutěže Zelená informacím. Vidíme, že oceněných a uznaných výsledků je velké množství, několik desítek, možná stovek, a nicméně jsou také ti, kteří uspěli nejlépe. Já bych chtěl pogratulovat všem, kteří se celé soutěže účastnili, a zejména těm, kteří byli oceněni, ale samozřejmě nejvíce ze všeho vítězům té soutěže. Třetím v pořadí je město Tábor, které vydává svoje ročenky životního prostředí, které také má k dispozici přehledný mapový portál a mnoho dalšího na svých webových stránkách. Druhé místo obsadila Ostrava, což je tradiční účastník této soutěže, velmi úspěšný, který má k dispozici nový portál a je po formální stránce i po obsahové stránce může být vzorem dalším městu. První místo obsadilo město Svitavy, které rovněž vydává svou pravidelnou ročenku životního prostředí a vlastně zúročilo dlouhodobý, mnoharoční přístup k těmto věcem a k těm informacím, a já bych chtěl vítězům co nejsrdečněji poblahopřát. Je třeba jednoduše konstatovat, že jak vítězové, tak všichni ostatní účastníci přispěli svou prací, a není to práce ani malá, ani zanedbatelná, k tomu, aby se životní prostředí v této zemi zlepšovalo, a k tomu jim ještě jednou srdečně gratuluji.